Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry What Remains of Edith Finch. Objevili jsme pokoj, záhadný dětský pokoj, který je skrytý v podstatě, zřejmě, kam nevedou asi žádná, a tady jsou, aha, tady jsou dveře, a tady jsou, aha, tak vedou sem dveře, dobře, tak nic. Tak zase tak skrytý pokoj to nebude. Předpokládám, že je to pokoj Molly. Vyrostla jsem, nebo když jsem vyrůstala, tak jsem sledovala Mollyn pokoj skrze tu špehovací dírku, to, co vyvrtala prababy Eddie. OK, tohle bude asi Molly, hele. Tady je deník Molly. Eddie, Sven, Barbara, hele, to je plánek toho, to je plánek bytu, bytu domu. Eddie a Sven byli spolu, teda prababy Eddie a praděda Sven. Jo, praděda to byl Sven, vlastně předtím se tam postavil. Molly byla tady, Barbara je tamhle, takže to byla jedna generace asi. Liška 1947. OK, tohle byl prosinec 47 a tam to byl, když oni odešli, tak to byl, co to bylo, listopad 2010. I felt like I'd stepped behind a painting. Když jsem byla, nebo to, že jsem poprvé v tom pokoji, tak mi připadá, jako kdybych vstoupila za nějakou malbu, nebo do nějaké malby, do nějakého obrazu. Z tohohle se vytvoří nějaký portál a my tam vstoupíme a budeme v pohádkovém světě. O co, vsadím se. To vypadá totiž jak to, to vypadá totiž, já jsem koukal na nějaký screeny z té hry a tam je taková zvláštní jedna kapitola, kde ta grafika vypadá úplně jinak, takže to podle mě bude vstup. Bedbug, OK, to je super. 9 životů. Volání divočiny. Kniha vzpomínek. Ptáci pacifického severozápadu. Magická hora. Kniha džungle. Bestie přírody. Šelma přírody v podstatě taky. Příšery z hlubin. Jorge Luis Borges. Tales from Beyond. Příběh z záhrabí? Asi, nevím. Oh. Princezna a goblin. Ah. Já, mumifikace. Já to právě jako procházím ty knížky, jinak jsou tady jiný, nejsou tady kuchařky. Protože si myslím, že to bude mít nějaké spojení s tím, co se tady děje. Že jo? Určitě 9 životů má spojení s tím, co se tady děje. No, co teďka brzo. Ale, Alenka v říši divů, co tady uvidíte? Beast of Nature, Birds of the Pacific Northwest, protože tenhle deník nám odhalí něco dalšího. Přijde mi, že moje prababy Eddie tady strávila hodně času předtím, než to máma zapečetila. Tady máme deník Molly Finchové. Milý deníčku. Milý deníčku, brzy budu pryč, ale chci, aby si někomu říct, co se stane. Začalo to, když máma mě poslala do postele bez večeře. Probudila jsem se a měla jsem hlad. Takže jsem se koukala kolem, abych našla něco k jídlu. No, tady jsem nebyl minule. Moje halloweenské cukrovinky byly všechny pryč. Mami, můžu jít ven už? Zlatíčko, je pozdě, běž spát. Když mám sakra hlad, tak jak mám spát, ne ty... Matko. No, gerbil, to jsem minule neviděl a taky jsem si to nepřeložil stále. Gerbil, to bude nějaký něco jako ve stylu morčete, nebo... Není to pso, ne psoun. Taky to druhý, morče... kudník. Nevím, jedno. Jeho jídlo bylo suché, ale nevadilo mi to. Mrkev. To je jako docela velká jedlice, když sní takhle celou mrkev na dvě kousů. Okay.
tohle je dobrý. Přemýšlela jsem, že s ním Christophera, ale udržela jsem se. Je super, jak to písmo, jak ten text se tam objevuje, jak jakoby interaguje s tou postavou s vámi, že jo, jak se objevuje v různých, že to nejsou čistě jenom titulky nudný, ale že je zakomponovaný do toho obrazu té hry. Taková kombinace mezi knihou, hrou, malbou, všechno v jednom, prostě tak, ta hra má takový mechaniky, který žádný jiný médium nemá a tahle ta hra je využívá naprosto perfektně, což je skvělý. Tohle mi vždycky přišlo strašidelný, tyhle ty různý blbosti zavěšený u světla, ať jak to dělalo stíny, tohle žádný teda stíny evidentně nedělá, to mají chybu. To by mělo trošku dělat nějaký stín, hele, asi, no tak nic. Jedla jsem a jedla jsem pastu zubní. Jedla jsem, té noci jsem sjedla hodně věcí. Tohle bych asi bej tebou nejedl, holka, to není dobrý. Ne, nemůžeme vypít záchodovou mísu a vykloktat si za, tou záchodovou kachničkou? Ptáček. A potom jsem slyšela zpívání ptáčka za oknem. Ja, vidíte to? Ptáci pacifického severozápadu, nebo jak to bylo. Byl to nějaký ten pták, který mířil do svého hnízda. Natáhla jsem se pro ní. Řetězy na okně, OK. Leze ven. A najednou... Wow! Jsem byla kočka! 9 životů. Mňau. Pojď sem. Snažila jsem se být potichu, ale ten pták byl skutečně vyděšen. Pojď sem, ptáku! Chci tě sníst. Někdo chrápe. Tady někdo... Oni jsou vlastně Vánoce. No, teď jo, prosinec. A ne to. No to tu je jak ta kočka možná. Máma s tátou se na mě ani nepodívali. Jo, tohle bude zajímavý. Hop. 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 Tak. Kde seš? No, tady přistavujou. Jo, to je ta garáž. Oh, je, to je garáž. Takže v 50. letech, nebo v 47. dodělali garáž. Pojď sem, ptáku. To bude skok. Skočila jsem a skoro jsem jí měla. Ne. Ne. Tohle mi dalo zabrat. Skočit na tu židli. Musíme na tuhle vyskočit. Ne. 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 Jo. Ne, vždyť jsem tam. S tím jsem tady zápasil i minule. OK, OK. Jo, mimochodem na to zábradlí nemůžu skočit. To je, není jako solid object. Jo, tím propadnu. Jo, počkej, vlastně už vím, ne, na tohle. Ale ne, to bylo až potom. Takhle, jo, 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 takhle. Pojď sem, ptáku. Ne? Ne, to nejde. To nejde. Já jsem skočil na tu židli a pak jsem skočil... Věděla jsem, že už se... Že už je hodně unavená. A tam mám jako skočit...
OK. Now I was up in the big tree. Teď jsem byla na velkém stromě. Tátovi jsem slíbila, že už na něj nikdy nepolezu. Nebo že na něj nikdy nepolezu. A jediné, na co jsem myslela, abych snědla toho ptáčka. A najednou jsem byla sova. Nejprve jsem slyšela pouze vítr, ale potom jsem slyšela malé šustění v trávě. Tohle je mimochodem hodně super. Králíci. Králíci, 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 králíci. Vedle. Pojď sem, králíku. Máme králíčka. Máme králíčka. Představovala jsem si, jak na mě kouká skrze mé drápy. Snědla jsem ho a ani jsem nekousala. A poté jsem se vydala hledat něco většího. Holka, ty seš... Máma králíček. Holka, ty seš fakt divná. Byla skoro příliš velká, abych ji unesla. Začala jsem se dusit, ale nemohla jsem přestat jíst. A najednou jsem byla žralok. Co? Nyní jsem byla hladovější než kdy předtím. Jo, já volám jenom směr myší anebo klávesnicí, OK. Chtěla jsem tlusté, šťavnaté lachtany. Ne řasy, lachtany. Odkousla jsem jí zadní ploutev a chutnala opravdu dobře. What the fuck? Vedle! Zahni! Zahni! Chytila jsem se pevně. Byla jsem tak hladová, že jsem vyskočila z vody. Když jsem otevřela oči, všechno se změnilo. Teď jsme had. Ne, to není had. To je jak úhoř, ale není to úhoř. To je jak chapadlo chobotnice. Já jsem myslel, že to je úhoř a on je chapadlo chobotnice. No to není chapadlo chobotnice, to má přísavky ze spoda. My jsme Cthulhu. A mimochodem takhle se můžeme přesouvat. Nyní jsem byla příšera a cítila jsem lidi všude. Můžeme pod autem? Můžeme pod autem, ty kráso. Oh, wow. To je nějaký přívoz. Byla jsem velká. Ale pohyboval jsem se velmi potichu. Wow. OK. I
Chtěla jsem přestat, ale zároveň jsem nechtěla. Hele, kapitán. Po posledním pasažérovi jsem byla pořád hladová. A přes vodu jsem cítila něco nového. Něco, co jsem musela mít. Tak jsem k tomu plavala. Proplazila jsem se pískem do staré... A ten dobrý pach šel do starého potrubí. Aha. No to je za... No to ne, fuj, to budu být akorát noční můry. Ne, fuj. To je nechutný. Počkej, můžeme se vidět, nebo jsme fakt jenom chapadlo čistě? Jsme jenom chapadlo čistě. Okej. Okay. Počkej, ale to je ten... To je pokoj Molly? Dostala jsem se blíž a blíž. To je její pokoj, what the fuck, my jsme u sebe. Všechna má břicha začaly kručet, začala kručet. What the fuck? A najednou? Jsem byla zase já. Držela jsem dech hodně dlouho. Nemohla jsem nic slyšet. Myslím, že to na mě čeká, až usnu. Ale už dlouho to čekat nebude. Potřebuje se to nakrmit a obavíme, že já budu vynikající. Wow. Wow. To bylo... Nechutný a hodně dobrý. A hele, máme tady... Nejsem si jistá, jestli jsem všemu věřila, ale vím, že Edie by tomu věřila. Takže tohle máme jako rodinný strom. OK, Odin je hlavní Odin Finch. Asi se jmenoval Finch, Odin a Sven. To vypadá jak nějaký švédští, norští, i když norští, asi pravděpodobně těch bylo nejvíc přistěhovalců do Ameriky, Norů. Už bylo několik milionů, myslím. Tehdy, když byly taky ty velký přistěhovalický vlny v Americe, tak Irové, Němci, Norové a tak dále. Takže to bude pravděpodobně Nor. A žena Ingeborg. A dcera Edie. Manžel Eddie byl Sven a ty měli děti Molly, Barbaru, Calvina, Sema a Voltera. A teď nevím, jestli Volter nebo Sem. Sem asi, že jo? Sem měl manželku Kay. Měli spolu děti Gase, Dawn a Gregoryho. A Dawn si vzala Sanjaye a měli spolu děti Louise, Miltona a Edith. OK. Tak to má, to bychom měli, to jsou Finchovi. Tak, Číča, tady někde slyším Číču. Je rozbitý tohle. Můžeme jít. To byla Číča, že jo? Nebo to bylo v okno jenom. My můžeme jít normálně na terásku se zabít asi. A jdeme na terásku. Tohle bude jasný později, ale máma mi nikdy žádný z těchto příběhů neřekla. I kdyby řekla, ale máma ne. Ale když jsme adoptovali toulavou kočku, byla to právě ona, kdo ji pojmenovala Molly. OK.
Co je tohle? Mám nějaká socha? Počkej. To ovládání tou myší je takový prazvláštní. To otevírání, zavírání věcí. Strávila jsem hodně času v pokoji prababy Edie. Tady mě mimochodem minule zaujalo strašně ty klícky. Ona chovala všechno možný. Od, co to je, nějaký leguán nebo nějaká ještěrka, od prášků, papouchů po hady. Každý měl jméno a vždycky, když umřeli, tak jim tam dala obrázek jejich se svíčkou, což je strašně jako hezký a divný teda zároveň. Ale trošku mě pobavily ty jména. Durpy. Tady není jméno, ok. Bob, had Bob, jo. Burpy. Durpy, burpy, Rob a Bob. Lurpy, purply. Furpy? Pravděpodobně. Zurpy. 92 až 95. To byla sova. Jak dlouho se dožívají sovy? 3 roky? Ha, norská vlajka, měl jsem pravdu. A to mimochodem nebylo jako, že jsem to viděl a jenom jsem dělal, že nevím, ale to jsem fakt odhadoval. Cože, teď jsem nedával pozor, Edie dělala pletla rukavice nebo něco takového. Jo, každý rok nový. Proč je to tady, když to má být tady? Louis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. Louis zemřel týden předtím, než jsme odešli, ale Edie už začala s tímhle obrazem v podstatě. Tady jsou mimochodem takhle daný otisky rukou. Tohle Edie a Sven, pravděpodobně s malou Molly, ta byla nejstarší, ne? Myslím, že jo. Molly, tady Molly 43, pak byla Barbara 49, jasně, pak Calvin a Sam 52. A jo, a Walter ještě 55, ok. Její pokoj byl jako muzeum. Pořadač na léky. Zase láhev s kyslíkem. Jak dlouho tak vydrží takovému člověku ta láhev? Protože to je docela velký. Mě zajímá, jak dlouho to vydrží. Hezký model, to je fakt pěkný model. Louis, 88 až 2010. Kolik mu bylo? 22, jo? Joining the great majority. Odin Finch? Hele, Odin Finch byl spisovatel. Co to je? Brk? Propiska asi, pero. Záhada smrti a záhrobí od Odina Finche. Norské lidové pohádky. Sven a Edie. Byl jejich pokoj. On už má to zdravotnický lůžko. Nebo aspoň tu kostru. Ty panely má starý. Se koukneme tady na tohle. To je historie rodiny Finchů. For 500 years the Finches have been famous throughout Norway for their fortune and misfortune. A po 500 let. Oni to tady psali, že jsou z Norska. OK, tak to jsem si ani neuvědomil, že to tady psali. Vidíte, jak dávám pozor. Po dobu 500 let Finchovi byli známí po celém Norsku kvůli jejich štěstí a neštěstí. Ne? Odin Finch buries the latest victims of the family curse. His wife Ingeborg and their newborn son Johan. Odin Finch pohřbívá poslední oběti rodinné kletby, svou manželku Ingeborg a jejich novorozeného syna Johana. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. 7. ledna 1937 vyráží spolu se svou rodinou a svým domem, nebo vyplouvá. Doufá, že zanechá kletbu za sebou.
But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Ale 40 stop vysoké vlny na pobřeží státu Washington. Počkej, Washington je ale na západním pobřeží, ne? Že jo? Nebo ne? Seattle je státu Washington, ne? To je západní pobřeží. A z Norska by spíš přirazili na východ? Na pobřeží Washingtonu. A možná ne Washingtonu jako Washingtonu, ale Washingtonu jako Washingtonu, jako města Washingtonu, ale to není úplně, to je jedno. Posílají dům a Odina na dno moře. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home. Odinova dcera Edie a s manželem Svenem a dcerou Molly vystupují na břehu svého nového domova, Orca Island. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. A to je ta socha, jak jsme viděli na tom útesu, jak jsem říkal, ale socha. Aha. Jo, to je jako potápějící se barák, zajímavé. Odin Finch je první, kdo byl pohřben na novém rodinném hřbitově. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Jeho dcera Edie už sní o novém domě Finchů. To je všechno. To je všechno. Okay. Takže co jsme se dozvěděli? Odin. Ať už je s touto rodinou špatně cokoliv, táhne se to hodně dlouho. A hodně dlouho se to, no snad ne zas tak dlouho, se to potáhne, protože zbytek se nejspíš dozvíme až v dalších dílech. A to je pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry What Remains of Edith Finch. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.